Dobrý den, dneska jsme se vypravili na zříceninu Andělská hora. Andělská hora, původně nazývaná německy Engelsburg, je zřícenina hradu na kopci Andělská hora v obci Andělská hora, asi 8 km jihovýchodně od Karlových varů. Hradní zřícenina na vrcholu Četičového mole je dominantou celého okolí. První písemná zmínka o hradu Andělská hora pochází z roku 1402, kdy byl jeho majitelem Boreš z Ryzumburka. Hrad sehrál důležitou roli v době husitských válek. Od roku 1428 hrad držel husitský vojevůdce Jakoubek z Břešovic a podnikal odtud vojenské výpady do širokého okolí Lokecka. Za třicetileté války byl hrad v roce 1635 vypálen Švédy. Záhy byl však obnoven a obýván až do roku 1718, kdy katastrofální požár, při němž vymrštěný hořící šindel zapálil střechu hradu, dílo zkázy dokončil. Nejstarší část hradu je čtverhranná obytná věž na nejvyšším místě skály, která je přesto pro svou dominantnou polohu s dalekým kruhovitým výhledem, zejména na blízké Doupovské hory, oblíbeným výletním místem. V roce 1786 ji navštívil i německý básník Johann Wolfgang Goethe. Opuštěný hrad se postupně stává romantickou středověkou zříceninou. Na jeho větší obnovu se nepomýšlelo a stavba pozvolna chátrala. Zříceniny hradu dovolují pouze přibližnou rekonstrukci původní stavby. Od roku 1958 je zřícenina chráněna jako kulturní památka České republiky. Na hradě se natáčel film Balada pro banditu. Dnes stráží hrad už jen kočka. Dominantou náměstí v Andělské hoře je původně gotický kostel svatého archanděla Michaela. Významnou architektonickou památkou Andělské hory je barokní hřbitov s původním poutním kostelem Nejsvětější Trojice, položený stranou městečka. Vznikl podle návrhu architekta Agil Prandyho v letech 1692 až 1712.